Na druhou koleji přijde osobní vlak číslo 3520 Šilinky S10 do práce České dráhy do stanice Opava Východ. Pravidelný odjezd vlaku je v 17 hodin na 8 minut. Upozorňujeme cestující, že z důvodu výlukové činnosti budou mezi stanicemi Vnuta a Krnou přepraveni náhradní autobusovou dopravu. Autobus je přistaven na autobusovém nádraží vedle nádražní budovy. Osobní vlak číslo 3524 Šilinky S10 do práce České dráhy do stanice Rýmařov. Pravidelný odjezd vlaku 17 hodin na 6 minut je připraven k odjezdu na koleji druhé. Pravidelný odjezd 17 hodin 34 minut.